Ať nikoho ani nenapadne odsud něco vymýst. Takže je to pravda, že nejsem váš? Nebudu mluvit bez svého právníka. Dneska musíte šokovat, abyste lidi zaujali. Tam se ho někdo. A nechcete to teda natočit pořádně, Durk? Tak, pojedeme za vás. Co pořád všichni máte? Nejsem trpný? Chceš, ale to je právě dobrý. No vidíš. Ceny České filmové a televizní akademie. Já chci vždy vyhrát. Zúčastňovat se mohou ty za mnou. Český lev. Tak super.